Pán Menzel, vy ste s radosťou hovorievali o tom, že život je v podstate o narodení dieťaťa v ležiacej polohe a potom takisto zomierame v polohe ležiacej a vlastne tá prízma života je to všetko medzi tým. A to mezi tím je... Člověk se narodí v leže umře a to mezi tím je nepřirozená poloha. Keby sme mali zmapovať tú neprirodzenú polohu a nakresliť imaginárnu čiaru vášho života, v akom ste teraz štádiu? Měl jsem nejradši v leže. A pocitovo zo života? Aký máte z toho dojem? Aký život momentálne žijete? Já mám šťastný život. Z čoho máte taký dojem? Já nemám žádný nepřátel, nemám žádný problém se zdravím. Žiju v zemi, kde je sice plno blbců, ale pořád je jich méně než někde jinde. Já osobně nemám žádnou tíseň finanční ani jinou. Prostě mám šťastný život, který myslím, že si ani nezasloužím. Vy ste s radosťou o sebe vyhlasovali, že celý život ste oscilovali niekde medzi rozpačitosťou, neistotou. Že to je to, čo vás charakterizuje. Taký typ chlapa jednoducho ste. Ako je to v tomto veku? Zosilnilo to, alebo naopak sa to vytráca? Ne, já jsem pořád žil jako, že abych žil opatrně, neuhrážel, nikoho se nedotýkal a jsem tak vychovaný, jo. Válkou a komunistickým režimem. Moje maminka byla strašně úzkostlivá, že jo, takže furt mě nabádala, abych nikam nelez, nic nedělal, abych na sebe neupozorňoval a nikoho neurážel, nebo tak, abych neříkal hlouposti a tak. A to ve mně způsobilo, že vlastně jsem se pořád styděl něco říkat, někde se prosadit. Samozřejmě, že když jsem potom točil filmy, tak jsem věděl, co chci a tam jsem měl už tu autoritu, protože jsem věděl, co chci, ale normálně v životě mezi lidma jsem byl vždycky trošku jako upozaděný. Do dneška to mám. Čo vám chýbalo? Odvaha? No, taková schopnost sebeprezentace. Presadiť se. No, že vždycky si mě nikdo nevšiml. Čo je někdy dobré. No jo, ale když si objednáváte jídlo a čišník oběhne všechny a mě si nevšimne, a já se pak musím hlásit, prosím vás, já bych chtěl taky jíst. Protože, no tak teď na starý kolena už mě to tak jako, už začíná být drzejší. Ale dřív jsem byl opravdu velice plachej. Aj vás podceňovali len na základě takéhoto správania? Ne. Ty kamarádi, co mě znali, tak to věděli. A ty, co mě neznali, tak těm to bylo jedno. Že jo? A mě taky. Rozdíl je v tom, že když jste někde v restauraci nebo mezi lidma, tak je mi nepříjemný na sebe upozorňovat, tam mluvit nahlas nebo tak. Ale když jsem v divadle a mám oslovit herce nebo ve filmu mám to řídit, tak vím, co chci a tam mám ten pevný hlas. A jsem respektovaný. Zaplať pámu. Leží tu vedľa mňa chlap, ktorý má po 70 a nechcem sa rozprávať o veku. Skôr by ma zaujímalo, že či ešte na niečo v tomto veku potrebujete vôbec zbierať odvahu a guráž. To je právě ta výhoda toho věku, že se nemusím bát říkat, co si myslím. Už sa to deje. Že nic neriskuju a klidně, dokonce mám kvůli tomu dost nepřátel teď. Ale je mi to jedno. Bolo zvláštne, ako ste sa o svojej mame vyjadrovali s veľkým rešpektom. Jej charakteristika bola precízna ako chirurgický rez. Ani ju nezveličovala, ani ju naopak neurážala. Ale vždy s určitým odstupom. Vždy ste sa na ňu pozerali ako na bytosť, ktorá patrične nechápala vás, ale ktorú ste vy plno rešpektovali. No, Pochopila som to správne? Respektoval jsem ji a respektu a vlastně až teprve s odstupem let jako vidím tu určitou komiku mezi tím, jak moje maminka byla, jako řekl bych, úzkostlivá. Já to vidím svýma očima, že jsem to zdědil po ní. A jako ona vyrostla v jiných poměrech než já. Že jo? Měla pořád strach. Ona prožila jako první světovou válku o hladu, první republiku jako chudá holka. Že jo? Pak byl protektorát, válka, furt musela schánit někde nějaký jídlo, furt se starala, abychom děti měli co jíst, aby tatínek taky jeden čas neměl práci, že jo? Tak furt, a potom už to vyrostlo tak, že si dělala i starosti s tím, s čím by starosti mít neměla. Já takovou komickou věc vám řeknu, že jel jsem do Německa, jsem dělal v Německu divadla a my jsme porazili Němce ve fotbalu. A maminka říkala, ty pozor, neříkej nikdy, že jsi Čechoslovák, aby ti nerozbili hubu. A nebo když jsme byli v prodejně v samoobsluze, tak maminka říká, nedávej si tu ruku do kapsy, nebo si budou myslet, že jsi něco ukradl.
Ona měla prostě pořád úzkosti. Čo si myslela o vašom povolaní? Ako to brala? Ako bohemské huncústvo? Ako vôbec na to nazerala? Ona byla rozumná. Ona to brala jako povolání, rozumně. A ona řekla jednou hezky, že umělec je člověk, kterému se nechce ráno vstávat do práce, aby šel do fabriky nebo na pole, tak kde dělá umění. Opisujete aj svojho otca, tatínka, ktorý mal podľa vášho videnia taký dvojitý život. Jeden ten doma pred maminkou a ten druhý, ktorý poznali jeho blízky a kamaráti. No dnes, keď sa ako zrelý muž pozriete na jeho život, na život svojho otca, pozdáva sa vám to? Jo, tatínek byl skvělý, mužský, byl vzdělaný. Uměl hodně řečí, uměl spoustu věcí, které já jsem se nikdy nenaučil. Byl to kultivovaný člověk. Ale bál se maminky. Ano, strach? No, nevím, maminka měla větší respekt. Tatínek byl intelektuál, byl velice takový vzdělaný člověk, měl svoji důstojnost, ale doma byl autorita, ale nedovolil si udělat nic, co by mu maminka nedovolila. Keď si pomyslíte na svoju vlastnú rodinu, na najbližších, do akej miery oni vlastne majú dopad alebo dosah na to, že vaše filmy vyzerali tak, ako vyzerali? Že postavy boli vykreslené v tých jemných rysoch povahových, správaní, v situáciách tak, ako boli? Myslím, že byla dobrá literatura, kterou jsem četl. To, čo ste dokázali nasať cez písmená, cez knihy. To, co jsem nasál z literatury, z písmenek, z obrázku. A že tatínek mě v tom podporoval. A byli jsme taková jako rodina celkem míromilovná. A že jsme, maminka, dokud jsme byli malí, tak žila s náma. Jo. Byli jsme v té rodině, která fungovala, což je výborná věc, protože to mě jako vychovalo jako člověka v respektu k těm ostatním. Že jsem nebyl ten rváč na ulici, který se musel o sebe starat nebo prosazovat se. Trošku mi to zíčkalo, protože já jsem opravdu neměl nikdy nějakou ctižádost velkou, ani velké ambice. Vždycky jsem jako nějak mě ten život postrkával tak, a jak jsem si sám ani nepřál, nebo vždycky mě do klína všechno spadlo náhodou. Jsem zhejčkanej. Zhejčkanej. Moc mě naši nehonili. Ve školou jsem tak jako prolez bez velký námahy. Jo, a vlastně svým způsobem ta moje lenivost mě pomohla k tomu, abych, nebo taková nedostatek ambicí, že jsem všechno dělal ležérně. A to se dělá líp, než když je člověk v křeči. A za každou cenu něco chce dokázat. Jo. Ono někdy to pomáhá, ale mě by to spíš jako myslím, zmátlo. A já jsem měl to štěstí, že jsem se s ničím nikdy moc netrápil. Já jsem byl outsider vždycky. Jo? Benjamínek, ale tomu se hodně odpouští. Jo? Všichni mě brali jako s úsměvem a nebyl tam ten konflikt. Jo? Žádný, jako, protože já jsem nikoho neohrožoval a tenkrát v té naší generaci ani nebyla moc velká jako soutěživost, jako kdo bude lepší. Jo? Samozřejmě Miloš Forman, ten měl tu žádost velkou, že jo. A preto možno mohol zostať v Spojených štátoch, kde ten konkurenčný tlak je obrovský. Ano, měl tu ambici a docílil toho, protože měl ten drive. Taky podobně jako Věra nebo Ewald, vyrostl vlastně z chudoby. Jo, a musel hodně věcí dohánět. Kdežto já jsem na tom byl relativně mnohem líp. Ale tahle, to, na co se ptáte, ta řevnivost, myslím, že byla. Jenom chvilku. V tom 68. když jsem se vrátil s tím Oscarem, tak si dovedu a cítil jsem to. Ne u všech. Ale zároveň si říkám, že kdyby to vyhrál Ewald, nebo já nevím, kdokoliv jiný, tak budu taky jako trošku říkat, jak to, že zrovna on? To je přirozený, to je normální, jo. Takže, ale přátelské vztahy to nenarušilo. Vy ste túto sošku dostali vo veku, keď ste mali 30 rokov. Čo v podstate to je nevyzretý chlapec, to je 30-ročné mláďa. To jsem do dneška. Pořád nejsem dospělý. Ako vás to potom posúvalo, alebo naopak brzdilo ďalej? Predsa len to obrovský záväzok. Nemali ste tendenciu dokazovať? Ne, právě úplně naopak. Protože
Jednak jsem to dostal v době, kdy se o tom Oscarovi moc nevědělo, ani to nějak nic tady neznamenalo, ta Amerika byla daleko. Jednak byl Pražský jaro, jestli víte, co to bylo. Ano. Tak tady byl úplně jiný svět, který byl daleko zajímavější, než a jiné něco, co se témy, a dostalo jiné v problémy. Americe. A já jsem dělal komerční film, komedii. Jo, žádný velký umění jsem neplánoval jsem. Ale ani. vidíte, keď sa s vami rozprávam, tak mi poviete, že jedna z vašich požiadaviek je, že nehovoríme o mne ako o Oscarovom režisérovi. Prečo ano. nie? Protože já jsem režisér, který udělal nějaký filmy, některý z nich dostal Zlatýho panáka, jeden z nich, ale to nehraje tu roli. Samozřejmě, dělá to prestiž, dělá to jako, ale je to výhra v loterii. Protože těch dobrých filmů je spousta za rok. A jenom některý má to štěstí, že proklouzne až do Ameriky a má tam podporu nějakého distributora, protože jinak to nejde. A jako opravdu se ten film poved. Ale poveda se jich spousta jiných. Neměli tu šanci jako já. Neměli to štěstí jako já. A na druhou stranu zase je spousta filmů, který mají ten predikát Oscarovej a koukat se na to dneska už nechcete. Kde je tá soška dnes? Mám ji doma. A má aspoň dôstojné miesto? Ne. To je... Její fotografii mám na záchodě. To hovorí o všetkom. No. Ale vedle ní mám svoje vysvědčení, zarámované vysvědčení z 9. třídy, kde je asi 8 čtyřek. Aby tam a na bylo... toto pekne dotiahol ten chlapec. No, je to přesně ten... No a to je jedno. To lahodí duši ten pohled. Tomu verím. No. Tomu verím. Já jsem si nepřál... Maminka mi vždycky nabádala, abych nespichl. Abych nebyl nafoukaný. Jo? Z toho měla vždycky nějaký strach. Lidi tě nebudou mít rádi, když budeš nafoukaný. Jo? A já tu maminku mám pořád někde za uchem, že nesmím lidi urážet, nesmím to. A spíš je tak, jako si z nich dělat srandu. A když jsou to lidi, kteří tu srandu přijmou, tak se s nimi můžu kamarádit. Jo? Ak teda nie je tá soška, ak nie je to vysvedčenie, čo je to relevantné, dôležité pre vás, aby ste vedeli, že som urobil dobré divadelné predstavenie alebo dobrý film? Víte, čo je to, čo sa má zrkadliť, aby ste vy pochopili, aká je vizitka? Jako já těch medailí mám dost, ale nejhezčí je, když třeba normálně v tramvaji se na vás usměje někdo a říká, já mám rád vaše filmy. To si říkám, nežil jsem zbytečně. Nebo když vidím v divadle, jak jsou lidi rozesmátý a nadšený. Jo. Ono to je hezký. Ono to sice není žádný umění, řekněme, ale já věřím tomu, že ta radost, která jde z jeviště do hlediště, ta dá lidem víc, než nějaký mordírny nebo nějaký napomínání nebo nějaký hluboký pravdy. Já věřím tomu, že to, co člověku roste, nebo co mu jsou většinou, je to daný humorem. Určitě jo. A cez ten smiech sa kopec aj ťažkých vecí ľahšie vstrebáva. Taky, ale jako říkal Vančura, že smát se znamená lépe vědět. No a keď sme už pri tom lépe vedieť, mňa by tá alchýmia, esencia toho, ako sa to robí, zaujímala, pretože načasovať správny moment, ten bod, kedy zaznie ten divácky smiech, buď imaginárny v prípade televízie, alebo naozajstný v prípade divadelného predstavenia, musí byť neuveriteľne ťažké. Není. Nie je? Protože já jsem jako vstřebal hodně těch dobrých filmů. Vím, jak se dělá gag, jak se dělá vtip. Máte už v tom manufaktúrnu znalosť? Není manufaktura. To vám nabídne ta situace. To víte, že a máte tu důvěru, že víte, že tady se to musí schodit něco, tady musí být. A hlavně, když se začnete na lidi koukat jako na legrační bytosti, protože každý jsme směšný, je to jen úhel pohledu, jo? Tak když takhle se koukáte na lidi, že ne, že se vysmíváte, máte je rádi, ale budí vás to k úsměvu. Jako když se koukáte na dítě, tak se aniž byste to tušila,
tak se usmíváte, smějete se. A toto niečo ste mali vždy v sebe, túto schopnosť? Neviem, či je to intuícia, či je to vnútorné vodítko? Nevím, když jsem si to uvědomil, ale pravda, už od prvních filmů, nebo už jsem viděl, jak jsem jezdil tramvají s lidma, jo, tak jsem prostě věděl, co v kom asi tak je. A pak jsem začal hledat, co to je, když je někdo charismatický, když má někdo osobnost, jo. A tyhle lidi mě strašně jako v těch se odrází, v každém, kde osobu se odráží spousta lidských vlastností, které mají jiní lidi taky. A hlavně, když se podíváte na kohokoliv a dobře se koukáte, tak vidíte, on je vlastně legrační. Jo? To je jenom my se všichni bereme moc vážně a myslíme si, že čím jsme vážnější, tím jsme důstojnější a tím jsme užitečnější. Není to tak. Je možné, že možno aj práve preto ste si tak porozumeli s tvorbou a napísaným pána Hrabala, lebo tiež mal tú tendenciu k tomu láskavému humoru. No. Proste k tomu zamatovému pohľadeniu, aj keď s cynickým nánosom, ale nie s výsmechom, ktorý by ubližoval. No, ne, tak on výsmech určitě ne, ale ironie v něm je a svým způsobem je tvrdší nebo drastičnější. Surovější. To, co já jsem neuměl. A on dovede dát k sobě krásně jako věci k úsměvu, ale zároveň vždycky je tam něco, co vás bodne, co při tom čtení já radši přeskakuju, nebo jako nevnímám, ale co tam je. Jo, ty detaily drobný o tom, že ten člověk není, jak já se domnívám, jenom k úsměvu. Že v člověku je něco hodně ošklivého. Každým z nás. Pán Hrabal by sa dožil tento rok 100 rokov. Chýba vám? No, jo, hodně. Čo vám chýba? No, kamarád. Jako chybí mi, já jsem z něj strašně moc jako čerpal, vyrost. On byl, řekl bych, důstojnost sama, nebo on to byl člověk. On byl taky legrační. No, ale bylo s ním, viděl jsem na něm, jak já jsem nedokonalej, tak bych to řekl. Protože on byl vzdělaný, rustikální, normálně byl, že jako přirozený člověk, jako spjatý s přírodou, věcnej, nic si nenalhával, nebyl to žádný intelektuál, který vidí svět jenom tak jako přes mozek. On viděl věci, řekl bych, přímo hmatatelně všechno. A v tom byl úžasný. No. To je škoda ho dětka. Stihli ste sa rozlúčiť? Jak odlučit? Rozlúčiť sa s ním. Ne. Já jsem byl u něj, když byl v té nemocnici, přinesl jsem mu láhev vodky, která se jmenovala Stalinovy slzy. A on se docela bavil a měl tam knížku o něm a ta ho rozveselila, takže byl dobrou náladu. No a to bylo na před Silvestrem. Pak už jsem za ním nešel a pak umřel. No, ale on měl hrozně ošklivý stáří. Jo. On byl nemocný, měl bolesti, se kterými si nevěděl rady. Byl sám, jeho žena a přátelé všichni už poumírali. On byl sice obklopený spoustou mladších kamarádů, kteří se o ně hezky starali, ale sám byl v podstatě sám. Bez své ženy, bez bratra, tak byl dost, ty bolesti ho jaksi vedly k neurasthenii, byl velmi popudlivý. Jo, pak se vždycky omluvil, ale vždycky to, jakýkoliv změna v okolí, jako když někdo přišel, tak ho popudil a říkal, co sem lezeš, jdi pryč. Jo? A pak se omluvil, pak se uklidnil. Ale byl vždycky, řekl bych, věděl o tom, že je zlej, ale říkal, já nejsem zlej, to ta nemoc je zlá. Zo mňa robí tohto človeka. Áno, protože celý život to byl velice laskavý člověk. Ako ste sa vysporiadali so smrťou pani Viery Chytilovej? Vy o nej hovoríte ako o svojej staršej sestre všade. No, já se netrápím tím, když někdo umře. Prostě... Príjmate to tak, ako to je? Každý jednoho dne umře, já taky. A ona, víte, když je člověk v tom stavu, že už vlastně neví, že žije, tak jedí to jenom ty lidi kolem něj. Tak
to samé bylo i osvobození pro pana Hrabala, že umřel. To. Já nad tím nehodlám brečet. Prostě Věra byla krásná holka, měla nádherný život, byla úžasná, jako udělala krásné filmy. Ne všechny mám rád, její filmy, ale to nevadí, ale byl to člověk jako svým způsobem živej, příkladný a zaplať pámu za to, že existovala, že byla, že něco udělala a že to byl člověk, o kterém se dá říct člověk s velkým Č. Jo? Ale nikdo není nesmrtelný. Že? Ja viem, že to nevieme ovplyvniť, ani si to narežírovať. A je blbost brečet, anebo truchlit, anebo říkat si škoda, miláčku a nevím co. Já nemám rád pohřby, je to hnusný. Protože každý někdy umře. Dokud jsem byl mladý, tak mě to trošku jako, vždycky jsem říkal, jak můžou ty mý příbuzní mluvit o tom, co bude s jejich tělem, až umřou. Jo? Kde bude ležet ta mrtvola nebo ta urna, jo. Já jsem říkal, jak je můžou mluvit o tom, že tady nebudou. My k tomu rozumím. Vím. A vůbec mě netrápí, že umřu. Keby ste si to mali sám zrežírovať, máte predstavu? Čo by ste určite chceli alebo nechceli? Jako až ten umřu? váš záver? No jednoduše, já nechci zaprvé mít pohřeb. Vůbec ne. Žiadny. Žádný pohřeb. Nechci, aby se, že až někde jako, tak jako nebudu, aby se to hned rozkřiklo. A hezky tajně, ať mě spálej a někde rozsypají. A žádný pohřební řeči, žádný takový, budou nekrology určitě pitomí, ale Prečo to očakávate? No, protože vím, co ty blbci píšou, že jsou to banality většinou. Jo, jsou to banality. Ale jako, ten člověk umře, tak o něm musíme psát hezky. No. A to prostě jsem rád, že se toho nedožiju, těch nekrologů. Vy ste mnohých prekvapili tých, že ste si zobrali krásnu ženu, ktorá je mladšia od vás oveľa. A ona už taky není nejmladší. Ale oveľa menej sa o tom porozprávalo, že prečo ste to vlastne spravili? Nebyl jsem vždycky ten nejhodnější, to je pravda, protože pro chlapy je to někdy těžký. Jo. Jsou hnaný, jsou puzeni, takže vím, že když tak si vzpomenu zpátky, tak bych rád se někdy choval lépe, než jak jsem se choval. Ale já jsem poznal, že lepší holku neznám. Mm-hmm. A bylo blbý, jak jsme vždycky někam přijeli, tak protože jsem byl známý s tím, že jsem vždycky na nějaký festival přijel pokaždé s jinou holkou, tak bylo blbý, aby se na ní koukali jenom na nějakou holku. Jo. Tak jsme se domluvili, že si ji vezmu. A jsem rád, že jsem to udělal, protože mám za manželku jednu velice chytrou, cílevědomou, už dospělou ženu. Poznal jsem ji jako studentku, ale teď je to prostě holka, která ví, co chce, jde za věcí, je lepší než já. A no, mám šťastný manželství. A priniesla vám chtiac či nechtiac do života aj tú najmilšiu a najmladšiu ženu vášho života momentálně? No a přinesla Andulku, což mě dělá velkou radost. A vůbec mi nevadí, že nejsem já biologický otec, protože vždycky, a jsem z toho měl vždycky strach, že proboha, co by vyrostlo z toho, kdyby to šlo z mé krve. Já Čeho jsem měl vždycky představu takového usoplence, jako jsem já byl, když mě bylo 8. Ako sa vôbec na svoje filmy pozeráte? To sú ako... Nerad. Nerád? Takmer vôbec sa nepozeráte? Ne. Nie? Ne. Nikdy. To je minulosť. Stalo ne, je to hotový a když někde ten film promítají jako pro zájemce a chtějí, aby to byl, tak se ukážu na začátku, pak donutím pořadatele, aby mě vzali na večeři a pak se vrátím a nechám, beseduje se o tom filmu. Sledujete odozvu, pozeráte recenziu, ste zvedaví na návštevnosť kín? Ste ten, ktorý si... Áno, to vás zaujíma. Či sa to chytilo medzi ľuďmi? Protože ten film není za moje peníze. A já, když si říkám, budu dělat, jakým právem já můžu chtít na někom vypáznout 30 milionů, jen proto, abych si udělal film.
Jo, čili já se tím zavázal. Nedá se to dělat 100%, protože žádný film se nedá zaplatit, nebo málo který se zaplatí celý. Ale přece jenom od samého začátku ta prvotní, jaksi, ten zákon je, že si to nesmím dělat pro sebe. Ale jak nejlíp udělat to, co mám za úkol, to udělat tak. Prostě já jsem řemeslník, ne umělec. Kedy ste sa naposledy dobre zasmiali? Teď s váma. Áno? No. Ja som to nepočula. Já se směl dovnitř. Dovnútra? No. Do srdiečka? No. A já se směl každou chvilku. Já, když vidím pana prezidenta, tak se směl. To je strašně legrační osoba. Fakt? No tak dovolte, aby som vám úplne na záver zaželala čo najviac momentov a dôvodov na to, aby ste sa takto dovnútra do srdca zasmiali. Děkuju. A dobre sa mi s vami ležalo. No, mě taky a počkáme chvilku, až kluci odejdou. Tak vám nechám aspoň takto. Ježí, to bylo. Děkuji. Ahoj. Ďakujem veľmi pekne. Mám tam toho rtěnku? Je. Jo, tak ať to vidí moje žena, to je dobře. Ďakujem veľmi pekne. Jo, děkuji. A musíme vstát. Mně se nechce.